To, co vidíte tady, je QR kód. Ten naskenujete do vaší mobilní aplikace a můžete tak podpořit DVTV a práci celého našeho týmu. Děkujeme a jsme rádi, že sledujete naše videa. A jestli chcete DVTV jako dárek, tak jděte na dvtv.cz/Vánoce. Mějte se moc hezky. Vy se smějete často, tak v léčbě uplatňujete smích, její techniky dokonce vymýšlíte. Jak konkrétně to pomáhá při léčbě? Jak to vypadá? Jak to probíhá? Tak to bych vám klidně mohl předvést. No to budeme rádi. A třeba s oblibou začínám naše semináře takto. To cvičení je klasické cvičení z čínského čikungu, no ale ta básnička, ta je odznata skály. Takže dobře žiju, abstinuju, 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 dobře žiju, abstinuju. A je nás moc. Dobře, když se k vám dostane pacient, například tady závislý na alkoholu, a vy chcete toto zapracovat do jeho léčby, jak on se na to tváří? Ne, nebo... tohle je typický prvek, který používá. Samozřejmě tohle dělá někdo na vizitě. Ale tohle prvek léčby, který zařazujeme do skupinové terapie, nebo já se teďka zabývám hlavně doléčováním, to znamená, přicházejí na oddělení lidé, kteří se u nás léčili v minulosti, a je to dobré pro ně, protože si udrží svoji abstinenskou kondici, je to dobré i pro ty, co se léčí pobytově, protože to v nich vyvolá naději a optimismus a tak dále, když vidí někoho, kdo je v pořádku třeba 5-10 let. No a to už jsou moji staří známí a tam už tleskáme. Tam už se to dá. No a není problém v tom, že samotné pití alkoholu je právě spojeno se smíchem a se zábavou. Když se podíváte na Silvestra nebo vlastně na veškeré společenské události, tak málo kdo si to bohužel bez alkoholu dovede představit. Proč vlastně je ten pocit, no ono to navodí fyzicky samozřejmě, ale proč nedokážeme si navodit ten pocit uvolnění a toho štěstí i jinak? Čím je to dáno? Kde je to zakořeněno? Je to jenom v tom, co způsobuje ten alkohol v tom organismu? Vážená paní redaktorko, jestli si myslíte, že v 5 hodin ráno na 1. ledna je u nás veselo, to se tady velmi mylíte. Takže ten alkohol je v podstatě takový lichvář, že jo. On teda trochu něco pučí, do toho těla nic nepřinese. On trochu omlouvám se odborníkům za mírné zjednodušení, nicméně přinutí mozek, aby vypustil určité působky, vyždímá mozek, řekněme teda. No a samozřejmě, když potom přijde ráno, no tak mozek je vyždímaný, člověku je špatně, bolí ho ještě navíc žaludek, pokud má žaludeční vřet, tak se mu taky nezlepšil, že? Takže je to opravdu půjčka na hodně vysokou splátku. Jaké druhy smíchu? Ještě mi to přece dodá. Jedno velké varování. Když se člověk takhle ráno probere, je mu zle, to nejhorší, co by mohlo udělat, je vzít si nějaký prášek proti bolestem. Protože tyhle prášky jednak vstupují do interakce s alkoholem, jednak sami o sobě mohou způsobit krvácení do trávicí trubice v kombinaci s alkoholem anebo s podrážděným žaludkem po předchozím pití, tím spíš. A tahle dvojkombinace, brufen, acilpirin a tak dále, navíc poškozuje, plus alkohol, navíc strašlivě poškozuje játra. Takže pokud se někdo nedá říct a nebude abstinovat jako na Silvestra, tak mu velmi doporučuji, aby teda toho 1., 2., 3. přetrpěl, odložil veškerá rozhodnutí o 2, 3 dny, než mu začne mozek normálně pracovat a hlavně se pořádně vyspal a žádný léky. To znamená na kocovinu hlavně tím spánkem, když už se to tady stane. Jo, a je potřeba, tam nastal rozvrat minerálního a vodního hospodářství, čili je potřeba doplnit vodu, je potřeba doplnit minerály a je potřeba doplnit cukr. Takže mi z toho vychází nějaká hodně dietní polévka netučná, co si myslím, že je tak velmi rozumné, že po ránu, zejména v zimě. Nebo čaj možná, no, ale i s tím čajem bych byl trochu opatrný, pokud má někdo hodně podrážděný žaludek.
Takže žádné acylpyriny, žádné vitamíny C. No tak, co se týče vitaminů, ty jsou neškodné. Ačkoliv teda vitamin C ve vyšších dávkách působí trochu projímavě. To asi není úplně ideální. Nicméně vitaminy B samozřejmě že jsou v naprostém pořádku. Neudělá to žádný zázrak, ale neuškodí to. A ty léky proti bolestem, to je fakt velmi nebezpečná kombinace, která může za určitých okolností ohrozit i život toho člověka. Když jsme se bavili o fyzickém vlivu nebo o vlivu alkoholu na organismus, tak jaký má smích účinek na naše emoce? Nebo respektive, co dělá v uvozovkách s chemií v těle? Co se děje v organismu při smíchu? Je to to odvolání poplachu. Snižuje se svalové napětí a to zejména svalové napětí v končetinách. Takže víte, že když se někdo moc směje, se až svalí na zem. Takže rozhodně smích není dobrá příprava na stěhování klavíru. No. A snižuje se krevní tlak, tepová frekvence, zejména při úsměvu. Samozřejmě, když si někdo směje na plný pecky, no, tak se dovedu představit, že mu ten krevní tlak na chvilku vyletí nahoru, ale potom se to zase hezky srovná. A já teďka teda v posledních letech mě mnohem víc zajímá úsměv nežli smích. Mm-hmm. On ten smích má určitá rizika. Pokud má někdo hodně vysoký krevní tlak, nebo zraný zákal, nebo jsou rozedmu plicní, tak jsou prostě stavy, kde ten hodně hluboký břišní smích není úplně ideální. Takový to prostě každý nemůže. Kdežto, co se týče úsměvu, tak to úsměv může kdokoliv. Já jsem jednou přednášel nějakým joginkám a říkal jsem jim, že ten úsměv ten člověk může udělat kdykoliv. A třeba 5 minut před smrtí, aspoň kde v té rakvi líp vypadá. Takže se mi jedna z těch paní, který byl 85. Tak řekla, no jo, je to pravda. Trénovala. Takže ten smích opravdu kontraindikace nemá. Samozřejmě, ono tohle jinak, než se smíchem se opravdu vzít nedá. Samozřejmě jsou sociální kontraindikace, jsou situace, kdyby člověk se asi usmívat neměl, ale těch není mnoho.